Ahoj, zdravím vás u dnešního videa. Jak jste si už určitě všichni všimli, tak mám rád značku GoWe a jejich produkty teď nějakým způsobem schromažďuju. Vždycky, když jsou peníze, nakoupím něco novýho, anebo po případě, co se zrovna třeba i hodí a je ve slevě. Zrovna teď jsem vychytal krásnou slevu na tady ty žárovky, jsou v tom dva kusy, můžeme si koupit buď 4 kusy, anebo takhle 2. Ty dva mě stály 17 dolarů, mám pocit, a 4 stojí nějakých 40 nebo kolik. Já teď nechci přesně kecat. Ty částky u těch 4 kusů si nepamatuju, ale mi to stalo nějakých 17 dolarů. S tím, že opětovně GoWe ukázalo, že prostě je to kvalitní značka. Objednával jsem to v pátek, když byl státní svátek, a máme úterý, mám to doma. Za mě naprosto skvělý. Jdeme si to rozbalit, jdeme si to ukázat. Ono asi ve finále budou to prostě žárovky, takže tady si ani jako extra asi nic neukážeme. Nebudeme z ničeho překvapený, protože prostě žárovky. Ale chtěl jsem rozhodně dát rozbalovačku takhle na video. Takže máme to tu. Jinak ještě jenom suvka. Máme tu svítivost 800 lumenů. Pak tady máme nějak tu ostrost světla, nebo jak se tomu říká, sakra. Máme 2700 až 6500, což což vlastně na tady to my hodně koukáme, když vybíráme, jestli se nemýlím. Teda já když jsem vybíral světla do auta, tak jsem na to hodně koukal. Bylo mi to vlastně poraděno. Tyjo, takže máme tady jednu žárovku, jinak zase balení krásně, jako je to krásně zabalený, nemůžu říct vůbec nic proti, no a to je přesně, co jsem říkal, žárovka. Máme tady krásně takhle logo GoWe, je to taková ta klasická velikost, já vůbec nevím, jak se tomu nadává, popravdě, tady té velikosti, ale je to prostě taková ta klasika, co každý máme doma, já taky to budu dávat do koupelny, kvůli tomu, aby bylo nějaký intimčo, prostě jo, když se člověk dává vanu třeba s přítelkyní, anebo prostě, aby byl chill a nesvítilo mu tam to světlo klasický, je to nepříjemný, co si budem. A druhý bude do kuchyně, takže vlastně pomalu už bude každá místnost. No, každopádně, tady teda máme jeden kus, tady máme druhý kus, je to takhle hezky zabalený v tom a plus, tu máme nějaký návody, papírky. Tady vlastně je to i krásně vidět, že vlastně to funguje přes Bluetooth. Potom si máme zapnout Bluetooth vlastně v telefonu, zašroubovat žárovku a potom vlastně v aplikaci už to uvidíme. Mně se třeba líbí, že jo, já koukám, že ono to je i na Wi-Fi dokonce, jo? Že to není vlastně jenom na Bluetooth, ale já odhaduji, že to Bluetooth je jenom na párování. Ale právě co jsem chtěl říct, mi se vlastně strašně moc líbí, že zase to bude na té Wi-Fi napojený, jo? Že prostě je to skvělý, hlavně já třeba sám pro sebe používám 5G Wi-Fi a 2.4 vlastně mám v podstatě na chytrou domácnost, což je za mě nejlepší rozpoložení v tady tom, jo? Protože se vlastně ty Wi-Fi sami sebe, jakoby, jak to mám říct, nevyšťovujou, nebo chápete mě, že se to tam nepřekrývá s normálníma produktama. Jo, tady je zase nějaký lísteček a tady máme něco ve stylu, že je to super k televizi, k muzice, venku, no prostě vlastně taková jejich kompletní nabídka produktu. No nic, jdeme si to dát do lustru, normálně zašroubujem. A zároveň zkusíme i aplikaci. Já si ale myslím, že to bude všechno podobný. Jsme u montáže. Montáž je úplně jednoduchá, asi tam jako není o čem. Vidíte, chci to dávat do té koupelny. Máme malinkatou koupelnu, ještě takovou starou komunistickou, ale to nevadí. Určitě furt, i když to tady není tak hezký, tak si to můžeme nějak ozvláštnit, ne? Ať je to hezčí. Takže už jsem si vzal hadr. Abych se nespálil. A jdeme namontovat rovnou druhou. Já to radši zasnu dopředu jenom.
Koukneme na to. A zapínáme. Vidíme, že vlastně svítí furt stejně. Jo, barevně, tady ještě to nemáme nastavený, ale svítí furt stejně. Teď se jdeme asi podívat na napárování. Dobrý, takže žárovka tam svítí, už je tady v proudu a teď jdeme napojit. Zkouším, jestli náhodou nám něco nevyjede, bohužel nic nevidíme, ale teď po nějakém skenu tady, co máme, tak krásně můžeme vidět, že nám naskočila, takže ji rovnou dáme přidat. Rovnou se připojujeme. Jinak vlastně máme tady na krabičce, že to je model H6008, takže podle toho to krásně už vlastně poznáme. Takže tady to je koupelna, takže dáme bathroom, bulb, dáme asi jo. Bude optimální, jestli zkontrolujeme naši tu. Doufám, že zamažu a připojujeme se na Wi-Fi. Takže jo, tady už to můžeme vlastně napárovat na Google asistenta a jsme tam. Když takhle mrkneme v rychlosti, tak samozřejmě klasicky můžeme měnit ty barvičky, což asi kvůli tomu se to i kupuje. Wow, kupíte modrou, to je strašně super. Já nevím, jestli to takhle bude vidět pořádně na kameře, ale jak ta vana je bílá. Tyjo, dobrý. Pak klasika, máme tu ty scény, už jsme si je ukazovali, takže tady máme zase nějaký přídavný sunset glow, dusk, starry sky, jo, můžeme si s tím prostě hrát v tady tom ohledu. Illumination, už jsme mohli vidět krásně u vlastně hlavního osvícení, je to taková ta klasika, normálně to svítí, normálně barevně. Potom opětovně sekce music, v tady tom určitě mikrofon nebude, takže budete používat telefon, ale jako v čem je problém používat telefon, nevidím, protože stejného furt máme v ruce. A pak DIY, vlastně taková ta klasika, jak jsme si vysvětlovali. Jsou to vlastně předvolby od různých uživatelů, který prostě to taky používají. Jo, a vytvoří si nějaký svůj vzor, svůj styl, jak to bliká, svítí. Jo, můžete si fakt vybrat dokonce jakoby i klasický osvícení, mají tam různý teploty nastavený, co jim třeba vyhovuje. Takže takhle. Tady asi nemám co víc ukazovat, protože už jsme to viděli v předešlém videu. Klidně se podívejte, někde tady třeba vyskočí, doufám, že se mi to povede. Ale už jsme si dělali vlastně nějaké nastavení jiných světel, hlavní lampy, televizních světel a vlastně ledek nebo ledkovýho pásku. A tady to je vlastně všechno. Druhou vám nebudu ukazovat, jak montuju. Tady to byla strašná rychlovka a doufám, že vám nevadí, že jsem tady takhle ve starý koupelně, která není zrovna moc hezká, ale každopádně mějte krásný den, užívejte léta a zatím čau.